Hýzová, jsem portrétní fotografka. Dneska bych se s váma chtěla podělit o video ze zákulisí focení Nefertity, pro kterou jsem připravila korunu, kterou jsem sama vyrobila. A teďka bych vám chtěla ukázat, jak jsem se rozhodla tu scénu svítit. Chtěla jsem, aby měla velkou dynamiku, takže svítím hlavní světlo Beauty Dish, který je 50 cm široký a má na sobě difuzní látku. A doplňkový světlo je tady ten strip box, je to 80x40 a ten na modelku svítí zezadu. U toho Beauty Dishe jsem si dávala pozor, aby stín od nosu nebyl až moc dlouhý, aby nešel až k puse, aby to nevytvářelo takový ten špatný efekt. Snažila jsem se spíš jakoby o paramount svícení, případně o drobnou, jakoby o drobný loop. A já vám pak ukážu fotky, jak to svícení vypadá na modelce, ale myslím si, že se nám to hodně povedlo. By bylo pochopitelnější, co myslím tím světlem z toho beauty dishe, aby nebyl stín od nosu moc velký, tak jsem se rozhodla se tady sednout na židli a ukázat vám, jak to vlastně vypadá, co už je špatně a co je ještě dobrý. V podstatě mi šlo o to, že když si by se modelka dostala níž a hodně předklonila hlavu, tak by ten stín mohl jít až takhle jakoby hodně dolů, což nevypadá dobře. Když se takhle narovná, což jsme měli většinu času, že byla modelka narovnaná, vystrčenou hlavu dopředu, tohle to světlo zezadu tady dělá nádherný efekt a světlo zepředu je beauty dish a ten lichotí prostě všem ženským. Je to měkký světlo, ale pořád má určitý kontrast a vypadá nádherně. Takže proto jsem zvolila tyhle ty dvě světla. A teďka se podíváme na to, jak přistoupila Andrejka k líčení a jaký ona na to má pohled. Dneska fotíme Nefertity, líčí to Andrejka Klečková. A Andrejko, řekni mi něco k líčení, jak jsi k tomu přistoupila, co ti napadlo, jaký jsi čelila překážkám. Zuzka je naše Nefertity. A povídej. Tak já jsem samozřejmě u Nefertity se dívala na to, na nějakou inspiraci, kde byly různé linky, ale chtěli jsme to trošku tak klasické, jak to opravdu na těch bustách bylo. Takže jsme udělali opravdu i tuhle linku. I samozřejmě z důvodu, že Zuzka má zábavnější oči, takže nějaký velký tam nebylo možnost udělat zázraky, takže jsme udělali opravdu tuhle linku, takovou klasickou Nefertity, plus takovou tu jemnou, takovou do tetule. A ještě jsem se jeden úkol a to bylo namalovat něco na ruku. Takže jsme to takhle krásně vymysleli. Když se podíváte, a myslím si, že je to úplně super. Takže jsem se mohla vyřádnit. Super. Zuzko, co vy? Jak se vám to líbí? Mně se to líbí moc, já jsem nadšená. Já jsem se po letech vrátila ke své egyptské lásce vlastně tímhle způsobem, takže já jsem nadšená. Je to fantastický. Tak jo, pokračovat ve fotce. Leaky faucet, creaky floor. Room door, the sofa set is nothing to be jealous of. We don't have a lot, but there's no shortage here for love. Whoa, whoa, oh, oh. All the pennies in the wishing wells, all the diamonds Tiffany's could sell, all the riches put together, all the sunny California. Me love you any better. You could give me all that I request, and if you fancy, darling, be my guest. But I'll take less if more means having less of you. Who needs sequin shoes? A private jet kept men do. Oh, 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 all the pennies in the wishing wells, all the diamonds Tiffany's could sell, all the riches put together.
Vám dnešní video líbilo, neváhejte mi dát like, sledovat mě na Facebooku, na Instagramu a budu ráda, když mě to video okomentujete a řeknete mi, co byste třeba chtěli vidět dál. Díky.